Cílem projektu Sporťák je dostat do školek pohybovou průpravu a mezi předškoláky rozvíjet hrubou motoriku. Děti tak získají možnost vyzkoušet si v rámci předškolní výchovy co nejvíce druhů sportovních aktivit. Po Uherském Hradišti a Otrokovicích Sporťák nově rozjíždíme v Uherském Brodě a vlastně začínáme, je to čerstvé, začínáme příští středu. A těším se, nebo máme podporu města, což je vždycky důležité, máme nachystané trenéry. Tak těším se, že Sporťák bude dělat radost předškolákům v Uherském Brodě. Ve městech, kde s projektem začínají, vedou Sporťák místní trenéři a sportovní osobnosti. V Uherském Brodě se bavíme o hokejistech, vlastně to zaštiťují Miloš Gureň s Lubošem Vosátkem. A pak na starost vlastně míčové sporty a pohybovku mají učitelé ze základní školy, vedené panem ředitelem Zdenkem Moštkem. Děti se základy pohybu naučí od těch nejpovolanějších. Získají nejen návyky základní pohybové gramotnosti, ale i odbornou pomoc při výběru vhodného sportovního odvětví. Podstatou je, aby jsme nabídli vlastně těm předškolákům takovou všeobecnou pohybovou průpravu, aby je chytl sport. A třeba si jeden v budoucnu ten konkrétní sport, který se bude moct vyzkoušet v tom sportáku, vybrali a věnovali se mu dál a častěji. Duchovním otcem myšlenky sportáku je šéf-trenér tenisové akademie Slovácko Jan Svoboda. Na startu s ním byla například olympijská gymnastka Jana Komrsková nebo fotbalový trenér Zdeněk Šturma.